vážení přátelé, přeju vám krásný den, dneska takový trošku mokrý a zima hlavně. Ale my se toho nebudeme mát, protože máme takovýhle auto a za chvíli vám ukážu, jaký auto. Tady to je auto, který se vůbec nezdá a byť je to malinkatý auto, nebo malinkatý, no, taková Fabie. A tak přestože to takhle vypadá na oko zvenku, tak to umí věci, to vám za chvíli ukážu. Jako vždycky, nejdřív na mě kontakt 777-028-881, jmenuji se David, autoauto.cz, najdete mě na YouTubeku, na Facebooku, webovka a tak dále. Ale teďka už zase k autu, protože to je ten důvod, proč tady to video sledujete. Tadyhle máme Suzuki SX4, se to jmenuje. Je to takový autíčko, který v tady s tom tvaru můžete potkávat i pod názvem Fiat. Myslím si, že se to jmenuje Fiat Sedici, nevím, jestli to vyslovuju správně, ale to už je úplně jedno. Prostě je to takový na oko prcek, ale auto, který projede skoro všude. To vám ukážu, až budeme vevnitř. Tohle to auto je z roku 2014 a je to 1.6 benzín 88 kW. Takže žádný brutální závodák to není, že by to mělo 200 kW, ale ono to stačí, ono to není těžký, tohle auto. Takže dá se s tím jezdit docela slušně. A co k tady z tomu? To teďka tady je čerstvě doježený, za chvíli nebo po obědě přijede paní vlakem, takže ji vyzvedneme na nádraží, což je jedna z nabídek, kterou činíme každému, kdo třeba si nechá od nás dovíst auto. Takže to je tak jako kousek našich služeb. Tadyhle teďka už teda můžeme kouknout na kufr. Kufr je velikostí, jak jsem zmínil, třeba tu Fabii, tak zhruba podobnej. Tady u toho auta je trošku víc věcí pod tou podlahou. To za chvíli uvidíte, ale proběhneme tady ještě za ní sedačku, abyste viděli. Já vepředu sedím, jinak za ní sedačky jsou ve stavu nových, tady asi nikdo nejezdil vůbec, to vypadá. Chci vám ukázat jenom to, že já vepředu jsem se rozvalil, takhle úplně v pohodě, takhle, má ta sedačka, tady je hadr takový, takže úplně v pohodě, krásně se tady já ubelebím i vzadu. Takže to není žádný podmírák, to dnes to auto, i co se týče prostoru vzadu na zadních sedačkách. Ale půjdeme už dopředu, takže tady to zase omrkneme, jak to tady vypadá. Přední sedačka, všechno pěkný, čistý, byli jsme proto, nebo vozíme auto, snažíme se vozit auto z takových těch lepších bazarů, takže to je to, co tady vidíte pod nohama, oni mají vždycky tyhle ty papíry pod tím a tak dále, aby to prostě bylo všechno krásný, aby to bylo super. Ale nastartujeme si to, je to Suzuki, takže tak jak znáte tyhle ty klíče z Vitary, tak úplně stejně se to nezasunuje sem, ale dá se zasunout, on staví z toho klíče, vytáhnete takový jakoby normální železný klíč, klasický postaru, a když vytáhnete tady tu krytku, tak vlastně nastartujete postaru. Ale to my dělat nebudeme, my jsme moderní, takže startujeme tadyhle, nebo moderní, to je špatně řečeno, moderní, i v tom moderním klíčku se může vybít baterka, ale nastartujeme si takhle. Takže tady klasický budíky máme na ET 73 tisíc necelých, to vám takhle tady přiblížím. Tak. Vypadá to pěkně, není to nějak designově škaredý auto, aspoň teda za mě. Máme tady nějaké ovládání na volantu, rádio, tohleto auto třeba nemá tempomat, takže klasický páčky, blikny nalevo, stěrač napravo. Tadyhle ovládání regulace světel a mlhovka. Takže tadyhle to je klasika, co se týče ovládání za samozřejmě zrcátek. I sklápení zrcátek to má v elektrice, všechny čtyři okna v elektrice.
A tadyhle je to lepší výbava, tyhle ty auta mývají klasickou obyčejnou manuální klimatizaci, ale tady to má digitální klimatronik, se tomu říká po vzoru Volkswagenu, ale je to prostě digitální klimatizace, takže tohle auto je trošičku líp vybavený, ale co se týče výbavy, takže žádná mega výbava to úplně obrovská není, je to prostě taková lepší výbava. Tadyhle je Woodinový rádio, kde vlastně není navigace, je to opravdu jenom rádio, takže lidi občas se spletou, že to je navigace, ale opravdu to navigace není. A jak jsem sliboval, výbava. My máme třeba vyhřívání sedaček, takže tady, když to zmáčknu takhle, tak to svítí a hřeje, vypínání ESPčka off. A to nejdůležitější, to vám ukážu, to je tady dlesto. 2WD auto, anebo lok, to je 4. To znamená, to se vám zobrazí tamhle. Tady to auto totiž je prakticky plnohodnotný offroad. Tohle to auto totiž umí 4x4. To je tady ten vypínač. Takže co se týče tady z toho auta, tak naprostá bomba. Máte malinkatý autíčko, který si vlastně necháváte přes léto jezdit jenom napředek, prostě je to úplně obyčejný auto, takže spotřeba super, všechno OK, ale přijde třeba břečka, za chvíli to tady máme, když se takhle podíváme z okna, no, tak to vidíte, listy už opadaný ze stromů, prostě klasický podzim, venku zima hnusně, občas zaprší, občas to už může namrzávat, takže přijde ke slovu tady ten vypínač a vy si z klasickýho předohrabu, jak tomu říkáme, z klasického auta s náhonem napředek si uděláte čtyřkolu. Což je dle mýho super tah, je to i docela dobře vyřešený tady u toho auta, dá se to přepínat za jízdy. Je to dobrý přepínat samozřejmě v nižších rychlostech, nemusíte úplně zastavovat. Doporučuji přepínat v nižších rychlostech a aby nebyl motor v tahu, to znamená třeba ještě před kopcem. Jo? Jedete třeba po rovině, víte, že se blíží zasněžený kopec, kde budete potřeba 4x4 nebo i to u závěru, tak předtím si tohle to nastavíte. Je to kvůli tomu, že ty motory to tam sice narvou všechno, ale je mnohem vyšší opotřebení, když to přepínají v tahu, než když to přepínají na pohodu na volno. To znamená, já to dělám u svých hraček, nebo jak bych to řekl, u svých věcí, u svých aut, takže tady ten vypínač použiju v okamžiku, kdy ještě to auto není v brutálním zátahu, povolím nohu z plynu, nechám auto plachtit na volnoběh, samozřejmě nevyřazuju, nechávám tam tu rychlost, kterou mám, a v okamžiku, když tohle je po pár vteřinách, to zaplí, ono to je hnedka, to netrvá dlouho, tak můžu tomu nandat, to znamená, až se tady rozsvítí kontrolka, tak ono to potom už cítím, že v terénu opravdu to zabralo, protože to samozřejmě poznáte, když jedete zasněžený kopec jenom s náhadem napředek nebo 4x4 a ještě třeba uzamčený. Takže tolik tady ta informace zásadní, která tohle auto odlišuje od všech ostatních nebo naprostý většiní automobilí konfekce, která má náhod napředek. Já jsem tady rozsvítil mohovky, takže teďka ještě vyběhneme se podívat ven, jak to svítí, takže ještě uvidíte rozsvícení mlhovky, uvidíte ještě jednou kontakt na mě, takže tadyhle 777-02-881 auta.cz. No a tady ještě se podíváme takhle na mlhovku ze zadu, tady svítí samozřejmě jenom jedna, takhle to vypadá, tady tadyhle ve spod. Takže, vážení přátelé, s tímhle tím se budeme loučit. Mám tady ještě jednoho takového krasavce, ten je takový zeleno-modro-šedo s tmavýma kolama, takže se na to těšte, ten vypadá dle mýho podstatně líp než bílá, ale jinak to je to samý, má teda mít najeto. Takže, vážení přátelé, s tímhletím autem teďka se rozloučíme, budeme odpoledne předávat, takže vám popřeju krásný den, máme to samozřejmě na značkách, komplet všechno vyřešený, takže paní, která si pro auto přijede, tak bude řešit další věc. První je STK až za 2 roky, co se týče samozřejmě směrem k úřadu, tady to auto. Tady takhle od nás všechny auta končí, že se předávají auta přihlášený na českých číslech, to znamená 2 roky je základní limit pro technickou kontrolu, takže za 2 roky na technickou máte úplný klid, 2 roky prostě si jezdíte.
Tímhletím se loučím. Přeju vám krásný dny, i když jsou takhle už trošku ošedivý a studený. Mějte se krásně, loučím se. Ahoj, David, autoauta.cz.